Christmas. Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír a vedle mě stojí Marian Čambal. Mariane, jak si dopad dneska? Pověz to divákům po chlupce. Takže dneska to dopadlo na moje očekávání. Skončil jsem na 3. místě, takže jsem maximálně spokojený. Určitě bys to měl rozebrat trošku víc, protože tady to asi nikdo nečekal. No, nikdo to nečekal a myslím si, že já jsem to nečekal. Tam porovnání bylo cílem se dostat do té první pětky, alebo být v tom prvom porovnávání, čo se podařilo, a to 3. místo je taká čerešnička na té torte. Co pro tebe znamenalo stát na pódiu s kulturistou, jako je Samuel Haddad, který má za sebou úspěchy jako absolutní mistr amatér olympia, absolutní mistr světa? Co to pro tebe znamenalo? Je to určitě velká zkušenost s takýmto borcem být na jednom pódiu a postavit se vedle něho. Je to výborné určitě. Pokud se nepletu, tak ti se mu předával Igor Kopček a Jaroslav Horváth. Co pro tebe znamenají tyto dvě osobnosti? Tak začnem s Jarom. Jaro je pro mě top jednotka na Slovensku a myslím si, že i v Čechách, když to můžem tak povedať, čo se týká kulturistiky, a bol to pro mě i velký vzor, a je to i pro mě velký vzor. Je to výborný člověk, prostě skvělý kamarád, takže určitě ano. A Igor je člověk, s kterým spolupracujem už velmi dlho, myslím, že 8-9 rokov, takmer. A za čemu samozřejmě velmi pěkně děkuji. Kde tě uvidí diváci nebo fanoušci příště? Protože vím, že před sebou máš ještě ne dlouhou sezonu, ale určitě nějaký plány máš. Tak momentálně vlastně příprava spěje do toho Anglicka, Billingham, a potom by mal být Toronto. Máš nějaký ambice, protože tady se umístil dobře a určitě máš sebevědomí teďka vyšší. Tak nevím, kdo tam přijde, vůbec to neřeším. Prostě chcem, aby jsem zopakoval minimálně tu formu, kterou jsem mám tu, a budu maximálně spokojený. Slovensko má teďka vlastně díky tomu kulturistu v nižší váhové kategorii, který se umístil dobře, nebo umístil dobře, a vlastně přebral se tu štafetu po Jaroslavu Horvátovi. Plánuješ soutěžit letos nebo i další sezóny? Momentálně to je otvorené, jakože zatím to nejlepším přede mnou je Anglicko a Kanada, a potom závodí, jakože čo dále. Tak já ještě jednou ti gratuluju, protože 3. místo to je obrovský úspěch pro někoho, kdo má za sebou první soutěž teprve, takže gratuluju a hodně štěstí v Anglicku. Děkuji velmi pěkně. Díky.